Hudební festival na kopci 31. ledna. Hej, pojď a skoč přesně teď! Come on.
Tak počítej. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15! Ano, přesně tolik oborů letos nabízí absolventům základních škol, střední odborná škola a střední odborné učiliště v Milevsku. 15 oborů od kovu, dřeva či služeb s výučním listem nebo s maturitou. Ale pozor! Přihlášky ke studiu jen do 15. března. Více na www.issou-milevsko.cz.